správný. Ty to víš ve vínu. To je špošky. Víš, kam ještě napít? Mám práce jak svině. S ženskýma. No. Super kolektiv. Tak. Můžeš jít stříhat vinohrad. No. No. Ty. Zítra. Ty. Ona vypadá 4 svetry, laťák. A to by mě, nestačilo. Ne, bába mě nachudila, ale já jsem Což prý si to máš teda vzít. Na zdraví, na zdraví, ať žijeme, ano. Na její zdraví, na naše ne. My si ho ničím nebudeme. Je, prostě. Oni. To je jako nějaký. Zdraví se pěnajc. Tak. Že šoféra máš, že dneska ti to probíde. Babi, já mám furt Síru. ne, že mi to dneska probíde. Teď to byla svátečníka. Dej, přijde. Hej, někdo nás útočí. Rychle. Až tak do malky nejsou. Tam útočí někdo. Ale ten příklad. Nikdy se zadaří. To tady vypadá.